Připadám si jako vězeň. Chápu, nic si z toho nedělej, jsme tvoje rodina a uvědomujeme si, že si to neměl lehký, my ti pomůžeme. Zvládnem to spolu. To je dobře, to je moc dobře. Jo, pomůžu ti se vším, co budeš to potřebovat. Jistě. Chceš, abych za tebe vyřídil tuhle záležitost? No, máš se setkat s Vegou a s babičkou, je no, to tak? Jo, že... je pravda, že tomu ještě tak dokonale nerozumím. Tuhle situaci ti ani v nejmenším nezávidím. Není to jednoduché naučit se v tom chodit. To není, ale učím se rychle. A teď mám tebe. Ano. Mám ti s něčím pomoct? Ano. Potřebuju si něco ujasnit ještě před jednáním. Dobře. Myslím, že něco ostřejšího by nám předtím přišlo docela... Hned teď? Řekl bych, že jo? Dobře. Něco takového bys nečekal, viď? Chtěl ses mě všemožně zbavit a nakonec jsi na mě úplně odkázaný. Sám se nemůžeš ani obléknout. Bez mojí pomoci se ani nenajíš. Co bys říkal, kdybych se tě teď chtěla zbavit já? No, nezlob se na mě. Co mám teď udělat? Mám tě tu nechat? Nebo se chceš jít dívat na televizi ve svém pokoji? Budeš se muset spokojit s tím, co řeknu já. Teprve teď si umím představit, jak se ti líbilo manipulovat se životy a osudy všech těch lidí, co jsi měl kolem sebe. Podívej se, kdo přišel na návštěvu. Dobrý den, vítáme vás. Dobrý den. Dobrý den, paní Eleno. Vítám vás, jak se máte? Dobrý den. Dobrý den, pane Serenio, jak se máte? Pane? Luiso, kávu. Nebo můžu nabídnout něco jiného? Ne, děkujeme, dáme si kávu. Dobře, tak připrav kávu, Luiso, ano. Pojďte dál, prosím. Fabio už vás očekává u sebe v kanceláři. Omluvte mě. Promiňte. To je dobře, že se Fabio tak zodpovědně stará o všechny naše rodinné podniky, viď? Jsi rád, že už se nemusíš stresovat kvůli složitým problémům, které k obchodům patří. Tak já jdu, ale nikam nechoď. Počkej tady na mě. Za chvíli se vrátím. Jago, uvědomuješ si, jak velký jsi hříšník. Tohle je zpovědnice, ne nějaká čekárna. Je to jediné místo, kde mohu najít útočiště. Bůh je mi svědkem, že jsem... Nezapletej do toho pána Boha, prosím. Vždycky jsem se učil, že Bůh stojí na straně dobra. Ano, ano, jistě, že stojí na straně dobra. Ale ne v tomhle případě. Proč se schováváš ve zpovědnici? Proč? Už to nedělej, slibuješ mi to. Chci se vyspovídat, otče. Ne, chci to se budem muset chvíli počkat, teď nemůžu. Ne, to nejde, nepůjde to, ne. Nemám čas, protože v 7 hodin... ještě půl hodiny, tolik hříchu ani nemám. 20 minut mi stačí, přísahám. Nepřísahaj zbytečně. Nepřísahaj zbytečně. No, tak dobře. Otče, jak se máte? Dobře? To je ale... moc příjemné překvapení. Ano, to jistě. Ano. Nepřišla jsem nebo? Ale ne, vůbec ne, rád vás tady zase vidím. Děkuju. Jenže... Karlo, pěkně prosím, podej mi ty červené desky. Ano, ano, jsou to poslední čísla našeho podniku a tyhle jsou předcházející, tak můžete porovnat rozdíly za všechna minulá období. Ano. Podívám se, dovolíte? Samozřejmě. Také si je prohlédneme, že ano. Takhle nám to půjde rychleji. To je skvělé, 5% nárůst. To není špatné při ekonomické recesi naší země, je to velmi dobré. No, dobře. No, musíme ale dosáhnout ještě většího nárůstu při příštích velkých investicích do stavebnictví. Příštím období. To bude hlavně záležet na nominální hodnotě rozvoje země. Když dovolíte, myslím, že to bude hlavně záležet na tom, jak naložíme s kapitálem. To nevím, ale spíš si myslím, že bychom měli v daleko větší míře omezit nárůst výdajů. Myslím, je to můj názor, posoudit to musí Fabio. Obávám se, že Fabio vaše návrhy neposoudí, protože zřízení podniku, o kterém jste tady hovořili, vůbec nic nechápe. To bych neřekl, já mu zatím dělám poradce, ale on se musí těmi návrhy zabývat. On musí přijmout to rozhodnutí. Má poslední slovo, madam. On?
nebo melina. Babičko, to bychom sem neměli zatahovat. Sama jsem s tím nezačala. Bohužel, vás teď musím opustit a vrátit se do porodnice. Dobře. Jistě mě pochopíte, čeká tam na mě můj syn. Nemůžu ho tam nechat. Přijmi mou gratulaci, Tomasi. Děkuji moc krát děkuji. Fabio, měj se tu dobře. Naschledanou. Ahoj, Karlo. Dobře. Nyní bychom konečně mohli přejít k naší záležitosti plných mocí, ano? Podáš mi prosím tě všechny papíry? Tady madam, jak víte, je nutné, abyste podepsala všechny plné. Promiňte, pane doktore, žádné plné moci podepisovat nebudu. Jestli ode mě nebudete už nic jiného potřebovat, půjdu do svého pokoje, jsem trochu unavená. Ale madam, já opravdu řekla nemůžu. Jsem vám, že žádnou plnou moc nepodepíšu. No a firmy povede kdo? Když to nepodepíšeš, nechám toho, ať to dělá, kdo chce. Už nechceš dál pokračovat? Nepokračuj. Naše firmy povedu klidně sama, neboj se, s Tomasem to zvládneme. A odpusť si prosím ten vulgární tón, jestli se mnou budeš chtít ještě někdy mluvit. Prosím tudy. Otevřu. To nevím. Promiňte, nevím, jak ji přesvědčit. Bez plných mocí to nemůžeme dokončit. No, kéž by se jednalo jenom o tento problém. Co říkáte, Vego? Karlo, počkej na mě prosím v autě. A, ano. Kdybyste mě potřeboval, zavolejte. Budu zatím venku. Dobře. Mějte se moc hezky. Děkuju. Něco se stalo. Promiň. Prozradíš mi, na co myslíš, nebo se snad mám zeptat, na koho myslíš? Na Jaga, to snad nemám. Ale ne, holka, na toho nemysli, zapomeň na něj. Proč nemyslíš na někoho jiného, když po světě běhají celé tisíce opuštěných mužů? Knoflíček, prstíček, samozřejmě kromě Daniela, jasný? Právě na Daniela jsem myslela. Moment, tak to teda ne, jediná, kdo tady má na něj nějaký nárok, jsem jen já. Ale prosím tě, to si špatně pochopila. Přemýšlím o tom, co řekl. Co říkal? Ne, ne, Luizo, nebylo to o tobě. Tak o čem? Věřila bys mi, že mezi tvým šoférem a tou čarodějnicí Melinou je nějaký vztah? Co? Je. Jde o sklady v přístavu? Ano. Aldo ti o tom nikdy neřekl? Ano, jednou. Objeli jsme spolu všechny firmy a byli jsme i ve skladech. A nikdy se ti ani nezmínil, co se tam vlastně dělá? Jistě, tam se vykládá zboží ze zahraničí. Projde celnicí a potom se rozváží po celé zemi, ne? O takovém zboží, které celníci nikdy neuvidí, ti taky nic neřekl? Nehrajme si na schovávanou, nejsme malé děti, pojďme rovnou k věci. Dobře. Podívej se, Fabio, tvůj strýček byl neobyčejně schopný obchodník. Vždycky uměl odhadnout, kam investovat. Do poctivého obchodu, ale i jenom. Pašování zboží, jo? A elektronika, hodinky, televize, ano? Drogy. Fabi, je narkomafia. Můžu se zeptat? Ano. To, co mi řekla Mercedes, je pravda? Že nechceš, aby měl chlapec moje příjmení. Je to pravda, Tomasi. Nechci, aby se jmenoval po tobě. Nedívej se tak na mě. Tomasi, musíš se bohužel podívat té pravdě do očí. Musíš. Dobrá. A co tě sem přivádí? Vdávám se. To ti blahopřeji. Děkuji, otče. A kdo je vlastně ten šťastný muž? Fabio Sirenio. Výborně, no, tak to bude mít rodina Sireniu konečně co oslavovat. Ano, víte, o čem my vlastně oslavujeme, protože Morena dneska odpoledne porodila. To je tedy nádhera, tolik štěstí najednou. Ano, je to podívejme, skvělé. Podívejme, Moreně se narodilo dítě. Ano, prosím, a já se budu vdávat. Ty se budeš vdávat.
Co to bylo?